Hodně už dopředu se vám omlouvám za vagy a za jakoby úplný vagy, jo, toho video se bude vag v internetu, tak si užijte video, čau. Takže čau lidi, já vás vítám u nového videa, tohle video je z Forza Horizon 4. Tohle video je o tom, prostě, že vytuníme auto za 10 000 a no prostě mě zajímá, kolik pojede, jo. Vlastně všechny auta ve Forze, takže za 10 000 auto musíme najít, jo. Počkat. Podíváme se na Golfy, ty by neměly být tak drahý, jo. Jako chtěl bych najít dneska auto do 10 000. Jo, ale to je pek, to asi ne. To asi nebude moc platit, jo. To každý nemá. Musíme najít 1 000, jo, to je milion. Takže. To je do 25 000, abych dal, ale jsem chtěl za 10 000. Tady nikdy není. Tak dáme si Golfa do 10 000, do 20 000, jo. Dáme si toho nejstaršího prostě. Co z něho uděláme za raketu. Takže co tam hodíme za palet. Jako bude to doslova monstrum, takže buď monstr, jo. OK, tak OK, no, co to je? Dáme si tady ten, prostě my budeme mít monstrum, auto, rozumíte mi? Naše auto pojede, chtěl bych, aby jelo aspoň 250, když je to takhle starý auto. Dáme si před, jako když není vytuněný, a když už je vytuněný, takže teď si dáme jen test, jo. Že v takové době, kdy to auto bylo vytvořené, tak stálo víc než dnešní nový Škodovky. Podíváme se. Já nechci jít na Forza ten Vive, díky. No takže, ne, mě to nezajímá. Máme tady naše monstrum, jo. Zvuk. Jak sekačka. Počkej, ono to hrabe, jo. Ty píšťo, a je to přední nahon. Kolik vyjedeme tou rovínkou, na konci je taková, jak se mám říct, prostě tam je kruháč a tam už je barák, jo. Vytáhne to, počkej, tak to dá tím pádem 250, nic. Vytáhne to 130. Pojď, aspoň 160 skyneš. 150, pojď. Pojď. 160 tam máme, OK. Kolik nám to vytáhne do konce? Pojď aspoň těch 170. 170, jo. A teď si dáme do kopce. Kolik to pojede? Tyhle, to hrabe jak kůň. Tak. To jsou asi míle, nevím, jo, nevyznám se v tom. Tak jdu 90, 100, 110, 120, no furt 120. To asi nevytáhne, to asi dává smysl, co? Vidíte, jak moji poznávací značku prostě, no. Co vám mám na to říct? Na to, že to je monstrum a ještě z roku 1978 myslím, co tam bylo aspoň napsaný, doufám, že nekecám. To je šťastný úplně moc, tak nic. Tady už budeme brzdit. Hrad v Edinburghu. To jsem tak bohatý, co? To vy nemáte. Rychlejš, dobrý. Ona byla noc, ano, teď je den. Teď ten záběr to oslavuje. Tak jsme tady. Jdeme ho teda vytunit, jo. To auto ani nevím teď, kolik má teď, počkej, podíváme se. To auto má 55 kW, jo, teď má jako 58. Tak. Já bych nešel hned dělat tejto, abych si šel podívat, co tady máme za motory. OK. V6 nebo Turbo Rally. 1.6.
Tohle to se myslím, že dává do Audin. Ale já bych dal asi tejto jen tak pro srandu. AVDčko je tady. Ty píšťavo, kolik je to zrychlení? No tak to poletí. To ještě nechci. Tak, co můžeme upravit? No, se dá opravit docela dost. Jako uděláme z toho monstrum, jo, když je to monstr. Dáme tam Lipo, Volkswagen, dáme to taky pryč. Ten Wayfuk, úplně sekačka. Vzorek. Dáme co nejlepší, takže asi tady ten, jako jak Dragster. Dáme, jako teď nám nejde hlavně moc o, tyhle to má zrychlení 10 už jo. To je asi docela dost velký zrychlení, ne? Tady ne. Jestli teď by to šlo na zadní. To dáme tak. Nejde o to, aby to auto bylo hezký, ale aby bylo rychlý. Takže dáme tam disky, myslím, že to jsou. Ne, to je spojka GG. Tady je převodovka, dáme závodní a závodní diferenciál. Tak jdeme brzdy. No prostě brzdy, no. Brzdy nejlepší. Dáme to úplně dolů. Dáme tam přední stabilizátor. Nejde nám o to, aby to drželo. My chceme, aby držel zadní. Tak. Aby to drželo na zemi. To ale zniží zrychlení. Teď toho vybustí, takže bomba. Tak, dáme si tady už nic ani pořádně tunit nejde. Takže tady dáme motorový blok závodní, turbo závodní. Teď to nevím, co to je, nějaký demontovač, omezovače. Jo, to mělo omezovač ještě teď auto. Takže má to 500 kW, si děláš prdel. Takže auto za 10 000 dokáže teď překonat Nissana, třeba nový Camaro. Si děláš stran? Ne, jako za 10 000, za 20, sorry, čede. No, už jsme tady. Zvuk se ani... To počkej. To si ze mě děláš stranu, že to auto jde na zadní. Nevím, jako jestli to vidíme nejjáru, ale... Tak, takové velký zrychlení. Tak počkej, dáme 3, a teď. Tak těch 200 pade to vytáhne. Si děláš ze mě srandu? Tak máme 200 pade, dá to 300, pojď. 320. Pojď 300. A máme prostě moc krátkou tu, jak se jmenuje, myslím, že převodovka. Dobrý, tak já to teď zkusím nějak přenastavit. Až to budu mít přenastavený, tak vám řeknu, jo. Kilometru, jo. Tak lidi, už to mám. Jako... Nevím, no, já si myslím, že... No, je to hodně tuhý. Je to hodně rychlý, jsem chtěl říct. Teď se mi docela seká Wi-Fi, jo? Ale toho si nevšimnu. Si píšťavo. To je jak letadlo. To je jak kdybys... Ty. Mě se mi z toho až nenačítají textury, tak to se mi ještě nestalo tejto. Počkej. Co? Dobrý. No lidi. Tak tady už bychom mohli ukončit asi video. Jestli se vám tohle video líbilo, tak zanechte tady like, hlavně odběr, nějaký komentář a jestli chcete víc videí z Forzy, tak tady dejte aspoň 2 lajky. Zatím čau.